Tak, pič. Zdar jak svině, páni a dámové, vítám vás u dalšího tréninkového videa. Máme dneska 9. kurva, proč říká 19. Máme dneska 9.12. zkoušeli jsme tady tu čurákovinu trapár v předešlém videu. Jsem si to zkoušel poprvé v životě. Mrtvolku s tím, je to luxusní. Teďka už nějak dojedeme záda a pak se vrneme na ramena. V předešlém videu jsem měl jednu sériu tady těch přítahů na té ose, takže si dáme ještě dva a půjdeme dále. Ta mrtvola je strašně unavující. Takže to dáme jednou, pak tam dáme veslo s nějakou rozumnější váhou, stahování klatky. A ty, omlouvám se, a ty ramena zase budou v piči, no je to náročný. Možná bych měl začít zkusit zařazovat nějaký styl tréninku tak, abych jako jel ramena jako první. S ramenama jsem měl strašně dlouhou problém, já jsem takový nesouměrný, když to tak nějak dorovnávám. Ale pokud budu dávat ramena se zádama, tak cítím, že to na piču. Pak dáme to ještě jednou. Dáme vyšlo. Tři serky. Dáme si to veslo v super srdce. Takový special cvíkem. Jak jsem sám, tak samozřejmě to tempo je větší, že? Než když jsem tady s drzým čertem nebo s nějakým sparingem. Je to fakt strašně vražedný, kurva. Ale to nevadí, intenzita je velice důležitá. Speciálním hajzlem. U tohoto cviku musíte cítit, že to taháte zárama. Že to taháte tím Bčkem. A je to opravdu jen svý na dojetí. Není to žádný, na které je potřeba se opírat, ale prostě na dojetí pro cítění zad. Je to luxus!
Ale jdeme se na bombardu. Můj ručníček. Můj vyhulený pan ručníček. Pojebaná dřina. Ještě, že máme teďka 12 hodin 45 minut, docvičím a půjdu dom spát. Večer přijde přítelkyně, uvaří mi, napapáme se a půjdeme zase spinkat. Hej, život, kurva! Tak jdeme znova. Cvičení není dřina, ale zábava. Jak zákon káže. Dáme jednou, pak ty záda dojedeme asi stahováním katky. Zhyby nemá cenu. Stejně bych těch zhybů dal jen tak 5 a lidi by se mi smáli. A to bych psychicky nerozdejchal, kdyby se mi někdo smál. Takže radši zhyby necháme zhybama. Ale mám teď 108 kg. A stále to úspěšně držím, nechci jít prostě víc jak 108, jsem to říkal. A sice se blížou Vánoce, období a chvíle, vole, žaraní sladkýho, ale budu se to snažit držet prostě až do konce roku, fakt spíš plácat jen tu hmotu, jen ty svaly a ne, vole, se zbytečně vyžírat v tom objemu. Ale potom, jak začnu dietit, pak začnu i víc se zhybama a pak uvidíte, že jak budu v dietě, budu mít kolem 100 kg, plus minus, prostě shodím aspoň těch 7 kg, 5-7 kg, tak dám 20 i víc hybu. A na to si chvíličku počkáme. Čekáš tam na něco, nebo? Jo, však to ser. Jasný, jasný. Tu můžeš. Zero i light můžeš. Jo, ale mezi Coca-Colou Zero a jakou? A Coca-Colou Zero z Litu. No tak prakticky žádné, ono už je pak jedno, od jaké je to firmy a podobně. Jo. Ale říkám, tam nebude rozdíl žádnej, tam budou jenom nějaký možná pojebaný jiný Ečka, ale oboje dvoje mají 0 sacharidu, 0 cukru, nebo třeba 0,1, tam mají taky pičoviny, což je to hlavní, na to, na co ty musíš koukat. Ale samozřejmě, abyste to teď nepochopili blbě, tu Coca-Colu máš tu 2-litrovku na celý týden, jo? Ne, abys vypil každý den celou, jedno. Ale prostě na ten týden, když si dáš každý den po 2 decích, což ti vlastně vyjde, je úplně v pohodě. Tak naposled. Thank you.
Jdeme to tady, dojebem. Tak, dáme tam stahování kladky před a za, asi dvě série a dáme si jednou ty zíky, jak je tady, jo. Jaký máme čas? 10 minut, pohoda, máme. Klídeček, pohodičku. A jako správnej, nebo ne jako správnej, ale jako správný fitko, tady máme suplementy a mezi nimi kloubní výživu pro koně. Alias klitoris. Teda alavis. Ta pičovina. A jak se to prodává, ty vole. A pičovina to není. Jako prevence nebo i nápomocník, pokud už máte bolavý kolena, klouby, pokud máte bolavou jahodu, tak to není špatný. Tak. Máme tedy dvě série stahování kladky před a za hlavu. Tak dáme tam nějakou rozumnější váhu. Jdem mu tam nějaký junťák. Ale schválně se podíváme. Tady je to pičovina. Tak si dívejte. Jste tady za černokněžnickou volovinu. Tak. A to obejdu. Co jsme se tam dočetli? Tak dívej. Ve 100 ml, alias ve 100 gramech, máme 0,0,0,0,0 všeho. Jo, jak jsem říkal, 0,1 gramu sacharidu z toho, 0,1 gramu cukru, to si pamatuju. Když se podíváme, tak tady je to to samý, nebo tady je dokonce úplně nula. Jo, to znamená, jakmile prostě je tam to zero, nebo light, nebo takovýhle pičoviny. Můžu to vyhodit? Ty. No a radši mu to tady nechám. Třeba to sbírá. Jo, tak prostě se můžete podívat, že to je ta, jak kdyby ta nejdůležitější věc, jo. Máte tam prostě sami nuly. Tím pádem to můžete, ale je potřeba si uvědomit jednu velice důležitou věc. A to je to, že tím, že je to sladký jak cecek, ale přesto to má nula sacharidu, nula cukru, nula tuku a tady těhle pičovin, tak je tam co? Co tam je? Pojebaná chemie, pojebaný Ečka a všelijaký prostě náhražky. A ty jsou kolikrát o mnoho horší, než kdyby tam bylo trošku cukru. To je potřeba si uvědomit, že samozřejmě ty Ečka jsou prostě vražedný, jo? Obzvlášť pokud to pijete ve větší míře. Ale pozor, hlavně teď pro rejpaly, poslouchejte vy rejpalové. Ečka jsou v dnešní době prakticky úplně ve všem. A pokud cokoliv, kde jsou Ečka, jíte s rozumem, normálně rozumné malé množství, rozumné dávky,
tak vám to nikdy nic neudělá. Ale pokud každý den byste pili Coca-Colu Zero 2-3 litry úplně každý den, no tak je jasný, že vás to může zesrat celý tělo prostě, jo. Ale to je logicky a to je proto, že jste čurák a pil byste to furt každý den. Ale pokud máte dietu a máte v té dietě třeba tu 2 litrovku Coca-Coli na 7 nebo na 10 dní, tak je to absolutně přijatelný a je to absolutní, jak kdyby to nejmenší zlo, jo, asi takhle. Tak, půjdeme na posed, tuhle část tréninku. Tady pana ručníčka. No a to jste... Kde jsem schovaný? A to jste mohli vidět plus minus téměř vše, pokud jde o záda. Ještě v následujícím videu si dám jeden cvik na záda a pak už pojedu ramena. A kurva fix. Takže pokud se vám video líbilo, tak super. Pokud ne, tak choďte do piči a nečumte na něj, čuráci. A zase brzy na viděnou. Mějte se. Čau, čau.